běží čas, připraví se Tvěrbová. Ah!
značníků pro Fialovou a na 55 se připravuje Tyrbová. Činka upravená, Fialová nástup, běží čas. Činka upravená, Fialová na 2 minuty. Thank you.
tam to základní pomůcky je fyzikové a na 70 cm příprava práva. Thank you.
dva kilogramy vačínku do základní pokus kalary malové. Na 80 se připravuje švecová. Poslední dvě závodnice a 6 pokusů. Čínka upravená na nová nástroj. Čas stop, nakladači prosím, upravte pokost činky na 80 kg. Švecová nám svůj základ zvýšila na 83, takže bude třetím pokusem Marová Alena a budeme pokračovat v času.
Západní pokus je platný. 84 kg na činku pro druhý pokus Julie Švecové. A to je činku 2 minuty. Poslední závodnice první skupiny. Mezi skupinami bude 10 minutová přestávka. Činka upravená, Švecová často. Napadač 86 kg, pro druhý pokus Švecové. Minuta. Činka upravená, 188 kg, pro poslední pokus Julie Švecové. Činka upravená, čas pokračuje. Švecová nástroj. Thank you.
minutách.